Takže zdarborci, vítejte u dnešního videa. V dnešním videu si povíme něco o tom, jak udělat správnou sestavu pro oběhové čerpadlo, potažmo jak správně oběhové čerpadlo připojit na topenářský systém. Je to úplně jednoduchý. Já to dělám tak, že nejdřív si vezmu nějaký samozřejmě přechod, tady mám přechod na Pex Alpex 32, může to být přechod, to jsou nějaký starý přechody, nevím, už ani nepoužíváme tyhle ty. Může to být přechod na měď, může to být přechod na PPR, teoreticky, prostě na cokoliv, z čeho to děláte. Takže vemu přechod a jako první, tak ho vrazím do kuláku. Ještě takhle, je to klasický oběhový čerpadlo od Grundfosu Alpha 2L2560, mezera 180. Děláme to tak, že vemu přechod, samozřejmě všechny závity, které tady vidíte, kromě šroubení, k těm se za chvíli dostaneme, tak se pakují. Teď vám tady ukážu jenom sestavu, jak ji udělat tak, aby byla dodržena nějaká posloupnost toho, co by tam mělo být u toho oběhový čerpadla, aspoň dle mého názoru. Takže vemu coulovej přechod, všechno je to v couli, vemu přechod, našroubuju ho do kulového kohoutu. Ty kulový kohouty já většinou používám spíš s motýlem, protože ty pákový, který tam jsou, tak mi často přijdou moc zbytečně dlouhý a když je chci někam otočit, jsou tam třeba trubky nebo tohleto, u toho motýlu je to daleko lepší, protože ten motýl je poměrně krátký a přijde mi to prostě vhodnější. Tak, přechod, kulový kohout a teď do kulového kohoutu dávám filtr, našroubuju ho tam. Filtr je tam samozřejmě kvůli tomu, aby se nám nečistoty, které prochází potrubím, nedostaly do oběhového čerpadla a ten filtr má být před oběhovým čerpadlem, protože za oběhovým čerpadlem už je vám co? K ničemu. Takže aby to zachytilo všechny nečistoty, které můžou poškodit to oběhové čerpadlo. Potom vemu coulovou suvku, našroubuju to do toho a vemu klasický šroubení k oběhovému čerpadlu. Dejte si pozor na to, nikdy, a je to teda docela častý jev, se setkávám s tím, že tyhle ty šroubení k tomu oběhovému čerpadlu, tak jsou pozinkový. Nevím, proč to některý topenáři dělají, ale oni udělají celý systém z mědi, všechny fittingy mají mosazn, nebo nerezový, nebo já nevím jaký, že jo, a nakonec dají tohleto šroubení z pozinku. Ale to znamená, vy když jakmile tam dáte jenom jeden jediný kus na tu sestavu z pozinku, když máte nový topení teda, tak celou tu sestavu si degradujete vlastně na pozink, tak to je. A takže na to bacha, určitě tam chci vždycky dávat tohleto mosazní šroubení, pokud jde o nový systém. Když je to starý systém, kde jsou železní trubky, tak je to úplně jedno, jo? Protože jsou tam železní trubky, tak tam může být železní šroubení. Takže tam dám tohle z toho šroubení a vlastně tohle ten závěr je v podstatě jediný, který se nepakuje, tady ty všechny ostatní si napakujeme a do tohohle toho závitu přijde těsnění. Těsnění já používám rád většinou gumový do tohohle šroubení k oběhovým čerpadlům, protože když tam dám takový to papírový, fibr, myslím, že to je nebo co, tak když to potom za čas potřebuju tu oběhovku vyměnit, povolím to, vyšroubuju, tak ten fibr můžu seškrábat a vyhodit většinou. Někdy se to povede, že tam může zůstat, ale jako, tak jako ho vyměním, je to položka, já nevím, 50 halířova. Tak ale už ho musím měnit, ale tady u té gumy, když se ho měním doma, sám prostě jsem lajk, nemám na to věci, tak je to daleko lepší, protože to rozeberu a většinou tam tu gumu můžu vrazit zase zpátky a použít ji znovu. Takže za mě k oběhovém čerpadlu do šroubení používat gumový těsnění. Vrazím tam gumový těsnění, vemu oběhový čerpadlo a u toho oběhového čerpadla se musím dát pozor na to, abych ho dával po směru. Za prvý samozřejmě tam, kam mi chce tlačit a za druhý, abych měl ten filtr před ním. Takže ho vemu a našroubuju ho na to. Tak, teď už máme část sestavy hotovou. Teď pokračujeme tím, že když máme jednoduchý klasický systém, který má jenom jednu větev, tak udělám to, že vemu, já tam dávám uzavíratelný šroubení. To uzavíratelný šroubení funguje úplně stejně jako kulový kohout, akorát s tím rozdílem, že nemá páku, ale vy si tu páku vytvoříte tím, že do této dírky píchnete imbus a uzavřete ho. Tady jsou dvě drážky a ty dvě drážky vám vlastně ukazují, jestli je to otevřený anebo uzavřený. Když jsou ty dvě drážky takhle, tak to znamená, že ta voda tím prochází. A když do
do toho vrazím ten imbus, udělám si tím tu páku a otočím to semka, tak se mi to uzavře, je to klasický, jako kulový kohout, je v tom ta koule, která to uzavírá. Někdo toho tam nedává a argumentuje tím, že už se mu kolikrát stalo, že tam strčí do toho imbus, utáhne to, ale třeba, jelikož to dělalo třeba nějaký vemeno před ním, který už to ojebalo tady vevnitř, ten tvar na ten imbus, tak to strhne a celý to jako utrhne. Jasně, určitě se to může stát, jenže pokud se s tím šroubením dostanu do fáze, že ho nemůžu odevřít tím imbusem a utrhnu tam to spojení s tou koulí, tak já si prostě myslím, že v podstatě úplně to samý se může stát s tím kulákem. Ten taky, když mi tam někde zatvrdne, tak ho urvu a topenáři mi dají jistě za pravdu, že pak otáčím vlastně kohoutem, ale voda tam furt jde, protože je to prostě utržen. Takže za mě já používám tohle uzavíratelné šroubení a dělám to tak, že už do něj potom jenom takhle vrazím přechod na ten materiál, který já tam mám, vemu zase těsnění a připojím to sem takhle na to oběhové čerpadlo a dopojím to potrubím samozřejmě celý, jo. A ještě je druhá možnost a to je ta, že vy máte vlastně doma dvě větve, dvě oběhové čerpadla, které vám obě dvě tlačí do topení. V tom případě se to musí dělat trošičku, nebo by se musí, to je takový jako slovo v řemesle, no víte, co znáte to. Mělo bys to dělat tak, že vemu, nebo já to dělám tak, že vemu zase klasický šroubení k čerpadlu bez uzavírání, vezmu tadyhle tu vsuvku, vrazím to do toho, vezmu zpětnou klapku, já jsem tady blbej, vezmu zpětnou klapku, ale samozřejmě, když tam tu zpětnou klapku šroubuju, tak ta zpětná klapka má na sobě šipku, to znamená, kam nám ta klapka tlačí. Takhle vidíte, že tady ten plastík nesmáčknu, a když to ještě teda vyšroubuju, tak tady vidíte, že tudy voda vlastně projde, tudy si cestu najde, jo, takže ta šipka, tu šipku držíme stejně s oběhovkou a stejně s filtrem, ten filtr má samozřejmě taky svůj směr, tady má šipku, jak se má dávat, jo, vždycky se to dává tak, aby ten bordel vlastně se nabíral takhle tady do toho, ne aby to šlo v obráceně, což už jsem taky viděl, ale v tom případě je to úplně k ničemu, jo, když tam ten filtr je obráceně. Takže dám zpětnou klapku podle šipky po směru tlačení vody. A ještě si tady vezmu takovýhle kohoutek, ten si do toho našroubuju, dostanu se k tomu za chvíli proč, a tady si dám tenhle ten přechod vlastně na ten systém, který potřebuju. Teďko vemu těsnění a našroubuju si to zase na to oběhové čerpadlo. Tak, proč je to takhle? Filtr jsme si vysvětlili, zpětnou klapku jsme si vysvětlili a ty dva kulové kohouty jsou tam kvůli tomu, abych já jsem, když to oběhové čerpadlo, který tady před váma leží, tak abych já si mohl odstavit kohout před filtrem a kohout za filtrem. Kdekoliv je tenhle ten filtr, tak by tam měly být kohouty někde kousíček, nemusí hned být těsně za ním, ale někde kousíček před ním a za ním, aby já jsem si to vždycky mohl uzavřít vepředu, vzadu a potom povolím tady tohle z tu matičku a vytáhnu z tohohle takový drátěný sítko. To sítko skrz něj by mělo být vidět. Pokud skrz něj vidět není, tak ho prostě vypláchnu ve vodě, vrazím ho tam zpátky, utáhnu. Samozřejmě teoreticky by to šlo udělat i tak, že já sem nebudu dávat tenhle ten kulovej kohout a dám sem rovnou takhle jenom přechod. A ve chvíli, kdy já sem dám ten přechod, tak jako v podstatě by mi to teoreticky nemělo vadit, protože já mám vlastně kulovej kohout tady, tady to zavřu před filtrem, ale někdo řekne, jasně, za filtrem už to nezavřu, ale je tady ta zpětná klapka. A ta zpětná klapka mi zpátky už vodu nepustí. Takže teoreticky by to mohlo být i takhle, ale prakticky by asi bylo lepší tam dát ten kulák, nevím, určitě by to bylo asi zase na debatu. Každopádně tenhle ten systém s tou zpětnou klapkou používáme v okamžik, kdy máme dvě sestavy, dvě čerpadla, které nám tlačí do baráku, anebo ve chvíli, kdy by tam byla, já to dávám teda i ve chvíli, kdy tam je vlastně otevřená expanze, protože si myslím, že by se tam samotíží prostě mohlo dostat, takže já tam používám i ty zpětné klapky, není to zase takový drama, jí tam přidat.
Tak jo, každopádně já vám děkuju za shlídnutí tohohle z toho videa. Doufám, že jsem vám alespoň trošičku pomohl v tom, jak by se správně měla udělat sestava k oběhovému čerpadlu. Můžete si to doma zkontrolovat, jestli to tak máte nebo ne, pak mi napište nebo pošlete klidně fotku, jak to máte vy. A já se na vás budu těšit u dalšího videa. Doufám, že mi dáte subscribe, like a určitě zanechte nějakou zpětnou vazbu, je jedno, jestli pozitivní nebo negativní. Díky moc a zatím se mějte. Tak zdar.